Ahoj, já jsem Adam Šmelko, jsem tady z Mohelnice, do juda chodím 4. rokem a je mi 11 let. Než začne náš trénink, tak se na chvíli půjdeme podívat do školy. Chodím na základní školu vodní, chodím do třídy 6C a moje třídní učitelka je Žaneta Podsklanová. Zrovna začíná zeměpis a budeme psat písemku. A vůbec se jí nebojím, protože jsem se na ní připravoval. Globus je 3D, vlastně koule, model země. Aha. A paní učitelka Machálková je na nás moc hodná. Dopsal jsem písemku a teď hurá na trénink do juda. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dělám judo, protože mě baví a přivedl mě k němu Lukáš Krpálek. Lukáš Krpálek je olympijský vítěz a je to hlavně můj vzor. Adama už znám od školky, chodím s ním i do školy a i do juda. A co bych vám na Adama prozradila? Je hodný, je dobrý v judu, je gentleman, dobře se učí a hlavně se připravuje i na písemky. A je s ním i velká sranda a legrace. A co bych o Adamovi řekl já? Je to dobrý judista, je to se mnou velký kamarád, je s ním legrace a chodím s ním do třídy. Tak a teď vás vezmu do tělocvičné obchodní akademie, kde probíhá vánoční turnaj města Mohelnice. Je dobré mít nějaký vzor, ale ještě lepší mít dobrého trenéra. Já ho mám, je to Miroslav Švec, trénuje mě, je to super trenér a děkuju mu za to, kde jsem. Přišel jsem v sobotu na závody a vidím, že tady je hodně děcek a myslím, že to bude trochu fuška. No dnes se nám sešla vysoká účast, v ranní části soutěží už máme 240 závodníků, další a další se přihlašují do odpolední části této soutěže. Ze zahraničních účastníků tady máme závodníky z Berlína, máme z polského Zakopaného, dále máme z polského Brvínova a letos přijeli i závodníci z Rakouska. Teď nastupují mladší žáci a po 13. hodině nastoupíme my a hlavně držím Adamovi palce, aby to dobře dopadlo. Adam i já se teď rozcvičujeme a připravujeme se na první zápas. Adama přišla podpořit celá rodina. Bude to určitě velká fuška pro Adama. Má hodně těžké soupeře, ale on to zvládne. Já se jmenuji Julie Poláchová a mám 2. místo. Jmenuji se Adam Šimek, byl to můj asi 6. zápas a dneska jsem se umístil ve váhové kategorii do 38 a na 1. místě. Při každém zápase přichází malá nervozita, ale musíme ji překonat. Jak vidíte, judo není žádná legrace. Nikdy nevíte, jak silného soupeře dostanete. A jak si dopadl? Pral jsem se jeden zápas a ten jsem vyhrál na Ipon. Hano, zeptám se tě, byla jsi nervózní, když jsi zápasila, anebo nebyla? Spíš ne, protože bylo jasné, že potom spadnu, nebo se mi něco stane, nebo že nevyhraju, takže jsem nervózní nebyla. Pro sportovce není důležité vždy a všude vyhrát. Uvědomuje si, že jeho prohra při zápase může někomu udělat velikou radost. Radost, kterou si právem zaslouží. Štěstí soupeře je pak i radostí poraženého, pokud bojuje ve smyslu fair play a s porážkou se dokáže vyrovnat a vítězství přát druhému.